chci ohlásit vraždu. Tady má intravenózní vpich. Věděli jste o tom, že váš syn bere drogy? Cože? Jakým? Leoš Fischer je mrtvý. Jdu od maliny. Ten Fischer si to sám nepíchnul. No, tak to naprosto není situace. Oh. Kam si proto šla, mi řekni? Hele, já fakt nevím, teďka frčí doba ledová. Specialisti. Už teraz na Vojo a od pětka do neděle o 20.55 na Markýza Krimi.